Yeah, yeah, step slow and knock, tap, tap, tap. Oh man, still got it. Hey, hands up, my seashell and whoa, one more round. I-oh, little by little, české kluby proti slovenskému gigantovi, dá se říci v tuto chvíli. V hokeji by se řeklo federální derby. Nicméně teď už budeme sledovat, která že startovní pozice bude tou nejlepší. Když si vzpomenu na závody v Pardubicích, což samozřejmě jiná dráha, jiný stadion, jiné podmínky, tak se poměrně dobře do první zatáčky vyjíždělo z venkovní dráhy. Nicméně tomu může být jinak právě tady na Markétě, kde teď začíná Extraliga. Družstev první jízdo a je odstartováno a vypadá to, že venkovní dráha by mohla fungovat i tady, ale vypadá to, že spíš ne, protože Lachty je nakonec na třetím místě, ale Vaculík odjíždí s Jakubem Jamrogem a je to tady na prvním místě Martin Vaculík. Na druhém místě po prvním kole projíždí Jakub Jamrog. Na třetím místě Timo Lachty a čtvrté místo pro Jana Kvěcha, domácího borce. Tak možná trošku překvapivý vývoj z pohledu domácího klubu. Jan Kvěch na tiskovce před závodem říkal, jak se na tuhletu extraligovou bitvu hodně těší, ale že samozřejmě i na domácím ovále je mnohdy složité naladit motor, takže možná nějaký problém tohoto charakteru. Pořadí se nám nemění, Martin Vaculík stále drží první pozici a vypadá to, že už neohroženě dorazí až do cíle. Startmaršál Filip Hájek už je připraven odmávat pořadí první jízdy. Ano, Filip Hájek, bývalý závodník, má toho také naježděno a odmává první jízdu, ve které vítězí Martin Vaculík a zapisuje první 3 body v dnešním závodě. A to je určitě dobrý start. Na druhém místě Jakub Jamrog, ten zapíše 2 body pro tým ze Slaného. Na třetím místě Timo Lachty, pardubický borec, ten zapíše 1 bod. No a 0, tedy už jsme zmiňovali Jan Kvěch a pro něj tedy po první jízdě. Jason Doyle, opět zajímavá jména a uvidíme, kdo budou ti borci, kteří si zabojují o 3, respektive 2 body. Ještě vidíme Jasona Doyla, jak si upraví tu startovní pozici. Václav Milík také ještě vyčkává. No a těšíme se na tuhle rozjížďku, na tuhle jízdu, na jízdu číslo 2 tady na Markétě. Extraliga družstev pokračuje a teď už jsou všichni jezdci vyzýváni, aby se postavili tak, jak se sluší a patří, tak, jak mají a můžeme jít pomalu, ale jistě na to. Druhá jízda je právě teď na svém začátku a vypadá to, že Jason Doyle raketově odstartoval a Žarnovica si teď jede, nebo minimálně na začátku si dobře připravila tu pozici, aby sebrala další 3 body, ale Jason Doyle odjíždí všem ostatním. Na druhém místě Klíma, třetí Vašek Milík, no a 4. místo v tuto chvíli Robert Chměl. Ale Vašku, když vidíš Jasona Doyla, stále se vzdaluje, ten vypadá, že dneska naladil všechno tak, jak se sluší a patří. Opravdu parádní jízda v podání australského Matadora, který už překročil 40, ale na tom jeho výkonu to není ani zdaleka znát, i když ve 40 v ploché dráze to nemusí ještě nic znamenat, tahle ta věková hranice. Jason Doyle ukazuje to, že má za sebou v skutku skvělou plochodrážní kariéru, včetně zisku titulu mistra světa. No a teď jede pro důležité 3 body pro Žarnovici. Neuvěřitelná jízda, ve které jeli 2 majitele zlaté přilby, tak v tuto chvíli ale Jason Doyle by musel dlouho čekat na své kolegy. Tohle tedy byla opravdu skvělá práce v podání tohoto Australana. Jason Doyle a 6 bodů pro Žarnovici. Klubu na pražskou Markétu. No ale uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet. Teď nás čeká juniorská jízda a ono se to všechno pozvolna může začít třeba převracet, na což určitě čekají fanoušci domácího klubu. Jejichž barvy teď bude hájit nadějný 17letý junior Adam Nejeschleba.
Máme ho u vnitřní strany oválu, ale není tam samozřejmě sám. Není tam sám Adam Nejeschleba. Vedle něj Anna Hajková, která bude tedy po pravé ruce Adama Nejeschleby. Bruno Belan, ten má za sebou dobrý závod v cizině, k tomu se ještě dostaneme. No a pak je tam za pardubickou zlatou přilbu Janíček. Juniorská jízda může do jisté míry přinést některému z týmů body. Z mého pohledu tady je velká šance pro domácí tým a pro Adama Nejeschlebu, který je velkým talentem a to se také potvrzuje, protože z první a pozor, je tam pád, bohužel Bruno Belan a společně s pardubickým Jeníčkem končí, teď jdou ještě sami sebe zkontrolovat, vypadá to, že oba dva vstanou a nemělo by to být bez nějakých větších problémů. Nicméně, to jsme nechtěli vidět, nikdy nechceme vidět žádný pád, ten ale bohužel přišel ve třetí jízdě v první zatáčce. No a když už pád, tedy tak alespoň takovýto konec, že oba dva jsou záhy na nohou a počkáme si na verdikt. Povlakem na helmě Anna Hajková s bílou helmou, potom je tam Bruno Belan s modrým povlakem na své helmě, no a úplně odprken od mantinelu pojede pardubický Jeníček se žlutým povlakem na helmě. Jízda číslo 3 je právě teď nachystána a právě také odstartována a Adam Nejeschleba vlastně stejně jako v té předešlé jízdě, no v tom předešlém startu jde na první místo před Bruna Belana, které také udrží průjezdem a musí ale ještě tahat, jak jen to jde, protože Bruno Belan je sice s rozestupem, ale za ním je také Anna Hajková a ta by mohla vyjet pro Žarnovici důležitý bod, protože je před Jeníčkem. A řekněme si bod, který možná spousta fanoušků vůbec neočekává, tak. Ale ještě nepředbíhejme, ještě pár stovek metrů do konce téhleté jízdy chybí. Anna Hajková ale už v Pardubicích ukázala celku slibné dovednosti s plochodrážním speciálem, no a tady to jen potvrzuje. Každopádně už se mi skoro chce říct, že v této jízdě přiveze 3 body pro Markétu Praha Adam Nejeschleba a to se také děje. Je tady dvoubodová jízda pro Bruna Belana, no a je tady 1 bod pro Annu Hajkovou ze Speedway Club Žarnovice. No a řekl bych, že to je největší překvapení, jaké jsme asi zatím 7 bodů pro Žarnovicu, je tam potom 5 bodů AK Markéta Praha, 4 body AK Slaný a pouhé 2 body zatím Pardubice. Lídr, jestli mám správné počty. Je to tak. Vítěz minulého závodu, tedy pardubičtí, zůstávají v tuto chvíli na chvostu. No ale, co je důležité, Žarnovica už teď neodskočila tolik. Adam Nejeschleba zabodoval první 3bodový zisk pro Markétu. Teď si ale dovolím říct, že je před námi světová jízda. Je tady totiž s modrou přilbou Patrik Vojdilo, AK Slaný. No a potom je tam dovolím si říct, největší hvězda dnešního závodu Dan Bewley. Vedle něho bude stát pardubický Andrzej Lebeděvs. No a za Žarnovici jede Arťom Laguta. Světová jízda tady v Praze. Podle měřítek Grand Prix je samozřejmě Dan Bewley největší hvězdou, nicméně není mistrem světa. Arťom Laguta ano, už jednoho mistra světa jsme dnes viděli, tím je Jason Doyle. Jason Doyle suverénně triumfoval, no a teď se můžeme pokochat uměním Arťoma Laguty, který tedy v posledních letech samozřejmě chybí mezi plochodrážní elitou, ale klubové soutěže s polskými doklady může jezdit a jezdí je tedy i v barvách slovenské Žarnovice. Start 4. jízdy. A Arťom Laguta jde dopředu. Za ním je tam s modrou přilbou Patrik Vojdilo, na 3. pozici domácí Dan Bewley. Dan Bewley se teď ovšem snaží dostat alespoň na 2. příčku. Lagutu má příliš daleko před sebou, ale zatím se nedostává ani před Poláka. A naopak ještě se tam zezadu tlačí Andrzej Lebeděvs a dostává se před Bewleyho, ale je to pouze chvilková záležitost. Mezitím vepředu suverénně Arťom Laguta, 36letý jezdec, který se světovým šampionem stal v roce 2021.
teď ukazuje své umění nejenom tedy soupeřům, ale i všem divákům na stadionu i u televizních obrazovek. Na druhém místě stále Vojdilo, na třetí pozici Bewley. Zdá se, že si upevnil, Lebeděv se nechává za sebou. Máme tady poslední kolo. Poslední kolo, ve kterém stále na prvním místě s luxusním náskokem Arťom Laguta. Vypadá to tedy na další 3 body pro Žarnovici a už to za chvíli bude skutečností. Arťom Laguta je vítězem 4. jízdy, na druhém místě Patrik Vojdilo, 3. Dan Bewley a 4. Andrzej Lebeděv z Pardubic. Patrik Vojdilo odjel skvělou jízdu. Je to vlastně dvojnásobný šampion argentinské ploché dráhy. 2023-2024 vyhrál Patrik Vojdilo. A teď zapisuje 2 body. No a nás čekají zajímavé závody zase za malou chvíli po úpravě dráhy. Pro vítěze minulého závodu téměř katastrofální začátek, 2 body ze 4 jízd, to je opravdu mizérie, ale samozřejmě je ještě pořád dost času na to všechno napravit. No a s tím napravováním by teď, pokud tedy pardubičtí chtějí pomýšlet na nějaké lepší umístění, měl začít už Andrzej Lebeděv. Je to tak, trojnásobný mistr Lotyšska. Andrzej Lebeděv tedy teď má na svých zádech opravdu, nechci říct tlak, ale už napsanou nějakou povinnost v podobě toho, aby zvednul z 5. jízdy 3 nebo 2 body, aby přece jenom Pardubice zase se trochu vrátili do hry. Nicméně bodovat by v této rozjížďce měl. Myslím si osobně, že to bude bitva mezi ním a Janem Kvichem. Právě k němu bych se ještě chtěl vrátit, nebo ještě bych se o něm chtěl zmínit, protože jemu ta 0 v úvodní jízdě určitě taky nedá spát, určitě mu pořádně vrtala hlavou. No a teď se těšme na to, co nám Jan Kvěch předvede. A nejen on, Jan Kvěch půjde změšku dopředu. Ano? Ne, tak nepovedlo se, je tam Lebeděv a Kvěch propadá až na 3. místo. Na 2. pozici Chměl, no a domácí závodník jen na 3. příčce a na 4. Pozor, podle očekávání Anna Hajková. Promiň, Vašku, že jsem ti do toho skočil, ale Jan Kvěch se tam dostal velmi blízko k Robertu Chmělovi ve druhé zatáčce a byla to opravdu těsná situace a málem došlo ke kontaktu. Jan Kvěch to zkouší vnitřkem, má samozřejmě dráhu tady na marketě načtenou, ale velmi dobře pochopil zdejší zákonitosti také Robert Chměl a drží vnitřek zuby nehty a nepouští Jana Kvěcha. Ten asi nakonec bude přinucen k tomu zkusit to vnějškem, ale počkejme si, je tu poslední kolo. Vepředu stále Lebeděv, na 2. pozici Chměl a 3. Kvěch. Tak co vymyslí domácí plochodrážní jednička? Jan Kvěch tam měl problémy, motocykl se mu postavil na zadní kolo a už z toho nic nebude pro domácí barvy. Naopak jásají poprvé v dnešním závodě Pardubice zásluhou Lebeděvse. Ten připisuje 3 body pro zlatou přilbu, 2 body Chměl. Znovu tedy v akci jeden z těch mládežnických borců, to je Hoffman v barvách zlaté přilby, který nahrazuje Jana Jeníčka, který v té první jízdě měl pád. Asi přece jen z toho byla určitá indispozice, proto teď tedy pardubický manažer Petrák sáhl ke změně. Daniel Klíma v první jízdě získal 2 body pro svůj klub. Arťom Laguta, ten byl 100% úspěšný, soupeřům výrazně poodjel a asi je málo kdo by čekal, že se tahle jízda bude odvíjet nějakým jiným způsobem, než podle not Arťoma Laguty. Jízda číslo 6 je před námi a byla právě teď odstartována. Skvěle odstartoval Klíma, ale z venkovní dráhy Jakub Jamrok. Vypadá to, že půjde na první místo, nebo ne? Ne, na první místo půjde domácí Daniel Klíma. Až na 3. místě je Arťom Laguta, který bude ještě koukat za sebe, za ním jede pardubický Hoffman. Ovšem v tuto chvíli je to velice dobře rozjeté pro domácí tým. To jsou tedy věci. Daniel Klíma za to pořádně vzal a má docela, řekl bych, slibný náskok před svými pronásledovateli. Ne, že by se to ještě nedalo dohnat, ale Daniel Klíma tuhletu dráhu zná jako své boty, tady vyrůstal. Tady odjezdil
podstatnou část své kariéry a teď tedy je na cestě ke tříbodovému zisku a byl by to určitě cenný skalp, pokud by se mu povedlo porazit Artjoma Lagutu, který je stále na 3. místě. Artjom Laguta, Vašku, nedokáže dojíždět Jakuba Jamroga. Vypadá to, že z této jízdy odveze pouze jeden jediný bod pro Žarnovici. Jakoby na té dráze byl někdo úplně jiný, než jaký Laguta byl v té první jízdě. No, ještě tam byl finish Jakuba Jamroga, ale Klíma uhájil tříbodový zisk. Klíma tedy připisuje 3 body. Když odjížděl Daniel Klíma, tak měl defekt, proto bylo dojet Jakubem Jamrogem. Václav Milík, Zlatá přilba Pardubice. Speedway Club Žarnovice vysílá svého miláčka Martina Vaculíka. Zaslaný pojede Patrik Vojdilo a za domácí tým Marketu Praha pojede Adam Nejeschleba. Opět další skvělá jízda, opět další skvělí jezdci, kteří se teď pustí do tohle závodu, do této jízdy, do jízdy číslo 7. Adam Buba Bednář. Já jsem samozřejmě teď špatně identifikoval za tím mantinelem, po tom, co jsme se koukali na obrazovku, ale pozor, tady je Adam Buba Bednář, který pojede jízdu číslo 7. Místo Adama Nejeschleby. To už ale jdeme na start. 7. jízda odstartována. Adam Buba Bednář bude bojovat s Václavem Milíkem. Ano, je to tak. Kdo z nich vyjede z první zatáčky na prvním místě? Je to Václav Milík nebo Adam Buba Bednář? Nakonec to bude Adam Buba Bednář, který se dostal před Václava Milíka. Ale pokračuje souboj dál. Uvidíme, co převede Václav Milík, jak si najede teďka Adama Bubu Bednáře, ale vypadá to, že v tuto chvíli se nám ty 3 první pozice vykrystalizovaly tak, jak jsme zmiňovali, tedy Bednář, Milík a na 3. místě Vaculík. Tak zdá se, že žarnovický útlum se přenesl i na Martina Vaculíka. Artjom Laguta dojel v předešlé jízdě na 3. místě, Martin Vaculík je na stejné pozici a nevypadá to, že by se posouval dopředu. Alespoň tedy ne v tuto chvíli. V jednu chvíli se zdálo, že by na Milíka mohl zaútočit, ale Milík s Bednářem už jsou vepředu a vypadá to spíše na jejich vzájemný souboj a Milík teď vnějškem zkouší najít prostor, aby se dostal před domácího mladíka a povedlo se mu to. Zkušenosti Václava Milíka teď se hrály velkou roli, ale teď je otázka, jestli to ještě dotáhne do úspěšného konce, ale vypadá to, že ano a Pardubice jasají. Václav Milík přiváží Zlaté přilbě 3 body, 2 body pro Bednáře, 1 bod Vaculík a bez bodu Vojdilo, tedy slánští. Tak parádní manévr předvedl Václav Milík. Vypadalo to, že Adam Buba Bednář má tuhletu jízdu pod kontrolou, ale Milík se k němu milimetr po místě a Martin Vaculík na místě 3, tak ale bere 2 body. A je tam tedy 0. Hned, jak se dostaneme k detailům toho, co se vlastně odehrálo, tak vám to prozradíme. To už teď v tuto chvíli zjišťujeme. Nicméně pojďme na jízdu číslo 8. Jason Doyle pojede z vnitřní dráhy s bílou helmou. Vedle něho bude stát Timo Lahti. To je další zajímavé jméno, další borec, který je tedy ale spjatý se Zlatou přilbou Pardubice, Timo Lahti. A ten pojede tedy ve druhé dráze. Potom je tam Dan Bewley a Bruno Belan. Tak samozřejmě nás zrak nešálil. Adam Bednář dojel na bodované pozici, ale není klasifikován, protože ta změna nebyla hlášena a proto byl diskvalifikován a připisuje si z té předešlé jízdy 0. Tolik upřesnění od Adama Jakše, rozhodčího dnešního závodu, ale už pojďme na start 8. jízdy. Tam byl trošku problém se startem, Jason Doyle tam cuknul a bude se opakovat. To bylo viditelné z vrchu. Vašku, řekni nám jenom v rychlosti ten proces toho, co vlastně předchází, jaké jsou ty limity, tak aby vlastně všechno bylo, ty změny, ty výměny na poslední chvíli udělány správně. Samozřejmě, že to musí být všechno hlášeno. Měli jsme tady hlášenou změnu v pardubickém týmu místo Jiníčka Hoffman. Tam to bylo všechno příkladně, kdežto v případě Adama Bednáře toho jsme vlastně i my z komentátorského stanoviště identifikovali na poslední chvíli a rozhodčí závodu Adam Jakš vyhlásil výsledek tak, že Adam Bednář není klasifikován, respektive je bez bodu.
protože ta změna nebyla nahlášena a samozřejmě nemůže být ani na ploché dráze takový holubník, že si můžou nasazovat jezdce, jak chtějí, kdy chtějí, bez toho, že by to bylo všechno náležitě ohlášeno. Alespoň tedy tolik stručně, samozřejmě úplně 100% výklad k tomu aktuálně nemáme, alespoň ty 2 věty, které jsem pochytil na rozhodcovském stanovišti, mohu předat teď divákům. Zkrátka Markéta každopádně z té 7. jízdy vyšla bez bodu. 13 Žarnovice, 11 tedy Slaný, 10 bodů Markéta a 8 bodů Zlatá Přilba Pardubice. Zase se nám to v tom, dovolím si říct, možná trochu divočejším průběhu té druhé série jízd trošku promíchalo. Nebo ne promíchalo, ale dorovnalo. Každopádně teď čekáme na opakování jízdy číslo 8. Je to samozřejmě také práce těch manažerů, kteří jsou pod tlakem. Není to úplně jednoduché, snaží se vybírat tu ideální sestavu, to ideální nasazení. Samozřejmě do toho můžou promlouvat i žolíci, můžou do toho promlouvat taktická střídání. Už jsme dneska viděli juniorskou jízdu, ta nás bude čekat také v průběhu dnešního závodu. Tak co ten manažer může prožívat, protože opravdu je to na vteřiny, dá se říct, ani ne na minuty. Ano, je to těžká chvíle, řekl bych, že tam zavládl nějaký komunikační šum, jak to tak v těchto okamžicích bývá. Přece jen je to vypjatá situace, kdy se hledá ta nejoptimálnější taktická varianta. No a dopadlo to tedy tak, jak to dopadlo. Adam Bednář tedy sice startoval místo druhého Adama v domácí sestavě, místo Adama Neschleby, ale i přesto, že dojel na bodovaném umístění, body Markéta prostě nemá. Já bych ale chtěl stejně ocenit ten manévr. A pozor, máme ještě tedy informaci, že se to všechno řeší zpětně, tak kdo ví, jak to všechno nakonec dopadne. Tam samozřejmě mohou nastat různé procesy, různé odvolání, které se může řešit třeba samozřejmě až po závodě. Já jsem se chtěl ještě vrátit k tomu, nevím, jestli ten záběr ještě uvidíme, ale ten předjížděcí manévr Václava Milíka bez ohledu na to, jestli Adam Buba Bednář dojel nebo ne, tak nebo dojel na bodech, tak byl skvělý, opravdu on venkem dokázal Bubu Bednáře předjet a podržet si to v posledním kole, to je to, co mají diváci na ploché dráze nejradši. Trošku mi tam začalo vrtat hlavou, jestli jsme nepřehlédli něco, jestli třeba něco neupadlo z motorky Adama Buby Bednáře, ale je to v skutku tedy tohleto administrativní pochybení. Zatím nemáme žádné zprávy o tom, jak by se to řešilo, zatím žádné zprávy o změně výsledku 7. jízdy nemáme, tak se pojďme věnovat opakované jízdě 8. Ano, ještě jednou to tedy shrnou. Jason Doyle, Timo Lahti, Dan Bewley a Bruno Belan. Bruno Belan si zajede opravdu se skvělými jezdci a rozhodně nebude chtít hrát druhé housle. Bude chtít se těmto jezdcům vyrovnat. Vidíme tady dneska opravdu spoustu nepředvídatelných výsledků. Papíroví jezdci, kteří končí na 3. místě s 1 bodem. Místo nich jsou na těch vyšších pozicích jiní jezdci. Vůbec bych se nedivil, kdybychom viděli další překvapení v tomto závodě. A je tam hodně těsno v té první zatáčce, vypadá to, že nejlépe na tom je Jason Doyle, tentokrát je to není, ale taková suverénní jízda jako v první jízdě, kdy startoval ten australský matador, na druhé pozici Timo Lahti a na 3. Dan Bewley, ale už to nemusí platit a také to neplatí. Dan Bewley se posouvá na druhou příčku s odstupem vzadu na 4. místě Bruno Belan, ale může ho těšit, že ta ztráta, alespoň tedy v tom prvním kole, nebyla nějak drastická. Teď už ovšem narůstá. Věnujeme se tomu, co se děje na prvních 3 příčkách. Vepředu stále bílá přilba, to znamená Jason Doyle, ale měl tam trošku problémy v té zatáčce před cílovou rovinou, ale zvládl to všechno. Teď si ale bude muset dát velký pozor na Dana Bewleyho. Dan Bewley se tam chystá k monumentálnímu útoku. Podívejme se na to, jak to dopadne. Dan Bewley to zkouší vnějškem, ještě kolo má na to, aby se dostal před protřelého Australana. Doyle, Bewley, tentokrát vinickém, snaží se vytáhnout z motocyklu všechno možné, ale zatím to nejde. Bewley nebo Doyle? Bewley znovu útočí, ve výjezdu by mohl být rychlý, ale na Doyle to stačit nebude. Bohužel pro Pardubice a naštěstí pro Slaný, tam nakonec došlo k nějaké technické závadě v podání Tima Lahti. Tady ještě vidíme tedy potvrzení těch výsledků. 3 body Doyle, 2 body Bewley, 1 bod Belan a
0 bodů Timo Lachty, nešťastně. Tedy pro něj zakončená druhá série dnešního závodu, tedy ty druhé jízdy. No a my se zase přihlásíme za malinkou chvíli po úpravě trati dráhy, abychom si užili pokračování tohohle skvělého závodu zatím. Připravuje se blok dalších 4 jízd extraligového závodu v Praze na Markétě, ale než budeme pokračovat, tak se vrátíme k tomu bloku předešlému, přesně k 7. jízdě, která vzbudila hodně emocí, hodně rozporuplných reakcí. Zvítězil v ní Václav Milík, to samozřejmě platí, na druhém místě dojel Adam Bednář, ale v chvíli to neplatilo, protože byl diskvalifikován, neboť Adam Jakš, rozhodčí dnešního závodu Laguta, to je Martin Vaculík. Arťom Laguta, když se díváme na tabuli, tak tam svítí jiná jízda, ale říkáš to správně. Ano, Arťom Laguta z Žarnovice, no a tuhle tu čtveřici doplňuje pardubický Václav Milík. Ano, Václav Milík. Takhle to tedy vypadá ta sestava a můžeme se tedy těšit znovu na hodně nabitou záležitost. Daniel Klíma proti sobě má tedy zvučná jména, Jan Kvěch. Ano. Máte nás ta tabule, která je tady v areálu, ale už se teď tedy dostáváme ke startu 9. jízdy. No ale vidíme tam Arťoma Lagutu na té první pozici, za ním Jan Kvěch, bude se mu snažit ještě dostat na záda, třetí Václav Milík, na 4. místě Bruno Belan. A takhle jsou v tuto chvíli rozdány karty a dovolím si říct, že pokud by se nestalo nic dramatického, tak takhle dojedou, ale jsme ještě opravdu, řekněme, v začátku, respektive v polovině této jízdy a nicméně se zatím stále nic nemění. Arťom Laguta jede výborně tuto jízdu a je v tuto chvíli na prvním místě do posledního kola, najíždí tedy na prvním místě s velkým náskokem a za ním je Jan Kvěch. Na druhém místě třetí Václav Milík. Zdá se, že od prvních metrů až do konce jsou ty karty rozdány naprosto jasně, a to tak, že Arťom Laguta zapíše 3 body pro Speedway Club Žarnovice. To znamená 18 pro celkově 18 pro Žarnovici. Zbylé 2 týmy si to teď rozdávají o 3. příčku, takhle to tedy aktuálně vypadá po 9. jízdě, ale jsme teprve stále v první polovině závodu a tudíž se nám to všechno ještě může pořádně přesypat a to přesypávání může odstartovat právě už tato 10. jízda, ke které se z domácího týmu chystá Daniel Klíma, pak je tam Anna Hajková, už ji tam máme, a je tam tedy také Matěj Frýza, nebyla hlášena žádná změna, no a pak tam máme také pardubického zástupce, tím je Timo Lachty. Tak je tam Patrik Vojdilo nakonec. A Andřej Slebeděvs. Tak se nám to všechno přesypalo. Andřej Slebeděvs nahrazuje v téhleté jízdě Tima Lachtyho. Tak snad je to všechno nahlášeno správně, jak to má být, aby zase nedošlo k nějakým nesrovnalostem. Každopádně už jsou tam všichni 4 aktéři téhleté 10. jízdy připraveni. Václave, Pardubice jedou o 2násobek bodů. Je tam žolík, jestli vidím správně na té světelné tabuli. Nemám to tedy ještě potvrzené z další platformy, na kterou koukáme, ale teď to vypadá, že Andřej Slebeděvs v tuto chvíli se bude snažit jet o 6 bodů a v tuto chvíli je to potvrzeno. No, řekl bych, že to je příhodná chvíle, kdy toho žolíka využít. Pro Lebeděvse by tohleto měli být schůdní soupeři. A Lebeděvs také vyráží dopředu vstříc 6bodovému zisku. Za ním už se tam rovná Vojdilo a 3. místě Klíma a s odstupem Anna Hajková. I když ten odstup není zase nijak dramatický, ale přeci jenom je to pro ní obrovské sousto. Takovýhle soupeři, na které narazila v téhleté jízdě vepředu, tedy je Lebeděvs, a vypadá to, že Pardubicím ta sázka na žolíka vyšla.
Ale ještě nepředbíhejme. Sice náskok v celku luxusní, ale je tam na druhém místě Patrik Vojdilo. Stát se ještě samozřejmě může cokoliv. A když jde o Andřejse Lebeděvse. Toho jsme dnes viděli ve vícero rolích. V roli jezdce, který vůbec nepochodil, anebo v roli jezdce, který výrazně zabodoval. Teď je to tedy ta druhá stránka. A vypadá to, že Lebeděv už se na téhleté dráze našel oproti tomu nevydařenému prvnímu startu, který jsme tady u něj zaznamenali. Lebeděv tedy přijíždí na prvním místě do cíle téhleté 10. jízdy a připisuje Pardubicím 6 bodů. Na druhém místě Patrik Vojdilo, na třetí pozici Daniel Klíma a čtvrtá Anna Hajková. Takhle tedy dopadla 10. jízda, která nám zase trošku mění to rozložení sil. Každopádně teď tedy Lebeděv s 6 bodů v druhé polovině závodu. Ano, je tam 4minutová pauza mezi jízdou, protože Andřej Lebeděv nastoupí hned do té další. A tím pádem tedy v tuto chvíli nás čeká vynucená pauza. No, mezi tím si také můžeme říci, jak tam proti němu soupeři rozhodně nevýznamní. Jason Doyle, bílá přilba, opora Speedway Clubu Žarnovica, je tam Jakub Jamrok ze Slaného, no a je tam Andřej Lebeděv, kvůli kterému se start téhleté jízdy musel trošku zpozdit, protože Lebeděv startoval v té minulé jízdě, kdy nahrazoval Tima Lachtyho. Tohle je tedy Lebeděvsova jízda, ve které pojede proti Bednářovi, Doyleovi a Jamrogovi. Jízda číslo 11, na prvním místě Žarnovica 18 bodů, Markéta 17, Pardubice 15 díky Žolíku a na posledním místě v tuto chvíli AK Slaný. Teď je tady jízda číslo 11 a těšíme se na to, co se stane. Pozor, něco úplně nehraje. Ještě tam byly nějaké na poslední chvíli zmatky, ale to vypadá, že už se povedlo dostat pod kontrolu. A tak je tady odstartování závodu, kterého odstartoval výborně Jason Doyle a tomu se zdá dnes ten pražský oval výborně sedí. Je tam tedy na prvním místě Jason Doyle, druhý v tuto chvíli je Andřej Lebeděv a na třetím místě Jakub Jamrok. V tuto chvíli čtvrté místo obsadil Adam Buba Bednář, no ale je tam ještě souboj o první místo, do kterého se teďka dostal Andřej Lebeděv a vyjede se zatáčky na prvním místě, dostává se před Jasona Doylea a Andřej Lebeděv pokračuje v tom, co se mu povedlo před několika minutami v jízdě číslo 10 a Pardubice jdou na první místo zároveň. Andřej Lebeděv mírně poodjel a Jason Doyle je druhý. Trošku se k němu ještě přitáhl Jakub Jamrok a zdá se, že by ještě mohl zkusit zaútočit v té poslední zatáčce, ale to už se asi nestane. První místo pro Pardubice Andřej Lebeděv, na druhém místě Jason Doyle, třetí Jakub Jamrok a na čtvrtém místě Adam Buba. Má v tuto chvíli 20 bodů a stačí to na první místo. Na třetí pozici v téhle jízdě Martin Vaculík za Speedway Club Žarnovica. No a tuhle sestavu uzavře tedy přímo od mantinelu Dan Bewley za pražskou Markétu. Jednoznačně teď uvidíme pokus těch dvou týmů a konkurentů o první místo v dnešním závodě, tedy souboj v podání Martina Vaculíka a Dana Bewleyho. To ale spíš bereme podle papírových předpokladů. A červená přilba jde dopředu. Dan Bewley začíná úřadovat v téhleté jízdě, na druhém místě Martin Vaculík. Tihleti dva odletěli od zbytku startovního pole, ještě se tam teď snaží přiblížit Robert Chměl, ale ta jeho ztráta už je přeci jenom značná. Oba dva vedoucí jezdci teď hledali materiál v té zatáčce před cílovou rovinkou spíše uvnějšku, tam je přeci jenom více materiálu, o který se lze opřít. Vepředu stále zůstává Dan Bewley, na druhém místě Vaculík, třetí Chměl a pole uzavírá Jan Jeníček. V celku podle očekávání přeci jenom pro juniora je tahle ta parta soupeřů přece jen někde jinde, zejména to platí o těch prvních dvou. Dan Bewley stále na první pozici. Má solidní náskok, není, řekl bych, ještě úplně 100% rozhodnuto, ale
Vypadá to, že Dan Bewley to má pod kontrolou. Teď už ho čekají poslední metry téhleté 12. jízdy a Dan Bewley si připíše první dnešní vítězství. Je to tak, Dan Bewley a Markéta 3 body. Martin Vaculík na druhém místě připisuje 2bodový zisk, 1 bod Robert Chměl a bez bodu Jan Jeníček. Dnešního závodu extraligy družstev Pro těch zbylých 8 nebo třeba 9 jízd, pokud dojde na rozjezd. No ale my se pojďme věnovat nejprve jízdě 13., která je právě teď na řadě a už se tam chystá se žlutou přilbou Andrzejs Lebeděvs, Lotyš v barvách zlaté přilby Pardubice, pak je tam Bruno Belan ze Slaného, Daniel Klíma z autoklubu Markéta, Martin Vaculík z Žarnovice. Má tu 4. dráhu, která nemusí být úplně optimální, ale jsou závody, kdy to tady na Markétě právě z téhleté 4. dráhy jde. No a je třeba také připomenout to, že Martin Vaculík je jezdec, kterému to, když je ve formě, jde z dráhy úplně kterékoliv. Tak se pojďme na to podívat, jak to bude ve 13. jízdě. Dopředu jde Lebeděvs a Vaculík ku podivu zaostává, ale vnějškem může být rychlý, jenže dostal tam cejchu a zůstává na 3. místě v tuhletu chvíli a Lebeděvs uhání vpřed. Lebeděvs chytil tady na Markétě báječnou formu. V první jízdě si připsal 0, pak to ovšem byly velké bodové zisky a Lebeděvs teď má nakročeno k dalšímu vítězství a těšit ho může to, že široko daleko za ním není vůbec nikdo. Na druhém místě Daniel Klíma, ale ten už má velkou ztrátu, no a Martin Vaculík. Pokud by chtěl dotírat na Lebeděvse, tak by se musel dostat před domácího borce a to se mu zatím vůbec nedaří. Na 4. místě s odstupem Bruno Belan. Lebeděvs stále na první pozici. 13. jízda se nachýlí do svého posledního kola. Vypadá to tam na dramatický souboj o 2. a 3. místo. Lebeděvs první. Na druhé pozici Daniel Klíma, 3. Vaculík. Stále se slovenskému Matadorovi nedaří dostat před Klímu. Možná teď, ale Daniel Klíma je určitě připraven na to, že teď se může stát cokoliv a určitě udělá také maximum pro to, aby dovezl 2 body pro Markétu a povede se mu to. Ano, Daniel Klíma uhájil 2. místo před Martinem Vaculíkem a toho může určitě hodně těšit, když za sebou nechal trojnásobného vítěze závodu Grand Prix tady na Markétě. Tedy je to opravdu pecka, co se týče dramatičnosti, no a pojďme se pomalu podívat. V závodním procesu nastudovat trať, nastudovat dráhu a potom vyrazit. Každopádně si nakousl zajímavé téma, Slaný a Žolík, to se samozřejmě bude asi řešit. Je otázkou, koho Milan Mach, manažer slánského týmu, pověří tímhletím úkolem. Pokud tedy vlastně tam vůbec bude ten 8bodová ztráta, nezbytná podmínka pro nasazení Žolíka. Teď je tady ale jízda číslo 14, která právě teď odstartovala a Jan Kvěch vypadá, že odlítne všem ostatním, ale je tam ještě Jason Doyle, který je těsně za ním. Každopádně na 3. místě je David Hoffman, který za sebou veze Patrika Vojdla v tuto chvíli. Ale my sledujeme, co se děje na prvních 2 místech. David Hoffman udržel za sebou Vojdla pouze jedno jediné kolo, ale teď se před něj vrací zpátky. I ten souboj o 3. místo je velmi dramatický, zajímavý. Nicméně na prvním místě stále bez změny Jan Kvěch v tuto chvíli jede opravdu o důležité 3 body v tomto závodě. Nicméně Jason Doyle mu stále dýchá na záda a výborně jede David Hoffman na 3. místě. Tohle by mohl být možná jeden z klíčových bodů pro Pardubickou zlatou přilbu, ale teď se tam Vojdilo dostává v nájezdu do posledního kola, ale pozor, Hoffman padá a tak je o bodech víceméně rozhodnuto, protože Jan Kvěch odveze z této jízdy číslo 14 3 body. 2 body zapíše Jason Doyle, 1 bod Patrik Vojdilo a David Hoffman tam válčil o ten 1 bod, který by určitě Pardubicím pomohl v tabulce. Každopádně nakonec projíždí ještě teďka cílovou rovinku. Tam je ta silná, to je celkově silná čtveřice, která nastupuje do této 15. jízdy. Tam se může stát opravdu cokoliv, ale myslím si, že Adam Buba Bednář má speciální motivaci do této jízdy. A myslím si, že nejen kvůli Lagutovi, ale i kvůli tomu předešlému hodně nepovedenému vystoupení. Tak Adam Buba Bednář zažívá závod, řekněme, tak jako na horské dráze.
teď se na té horské dráze může vyhoupnout zase hodně vysoko, pokud by se mu povedlo výrazně uspět proti Lagutovi a samozřejmě i proti dvěma dalším soupeřům. Tak Laguta anebo někdo jiný odstartuje nejlépe do téhleté jízdy. Adam Buba Bednář jde dopředu, tak tohle je Adam Buba Bednář v úplně jiném provedení, než v jakém jsme ho viděli před pár minutami. Laguta na druhém místě, na třetím Lachty a na čtvrtém Chměl. Tak zdá se, že takhle by se nám to pořadí mohlo ustálit. Bednář, Laguta, Lachty, Chměl. Laguta tam měl teď trošku starostí s finským jezdcem, ale poradil si s tím a teď už spíše myslí na to, jak by zaútočil na Bednáře. Ale Adam Buba Bednář teď je určitě maximálně koncentrovaný na to, aby tuhle tu jízdu zvládl, aby neudělal chybu, protože Laguta bez pochyby dokáže při všech těch svých zkušenostech, které má, využít jakéhokoliv zaváhání. A podívejte se na to, jak Laguta číhá na Bednářův případný kicks, ale ten nepřichází. Adam Buba Bednář stále na prvním místě v téhleté 15. jízdě a chybí mu už jen jedna zatáčka a cílová rovinka. Laguta to zkouší ještě vnějškem, ale Bednář bude v cíli první. Bednář, Laguta, Lachty. A kde máme slánského zástupce, ten přijíždí s pořádným odstupem. Patrně tam byla nějaká technická záležitost, která mu neumožnila naplno dorazit do cíle. Speedway Club Typos Žarnovice 27 bodů, druhé místo. Na třetím místě v tuto chvíli tedy Pardubice, díky tomu bodu Lachtyho rozšířili tedy to konto na 22 bodů. Nulu má tedy Slaný a je tam 16 bodů. A ty už správně ukazuješ. Jamrock tedy vybrán manažerem Milanem Machem k tomu, aby se pokusil do cíle přivést vytoužených 6 bodů. Samozřejmě by to ještě všechno zamotalo, tenhle ten závod z pohledu slánského týmu, který je zatím na 4. místě. Ale dopředu jde Biuli a Milík. Jamrock 3., Hajková 4., ale Jamrock se pokouší dostat před své rivaly a daří se mu dostat se před Milíka. To by znamenalo pro slánské 4bodový zisk, i to by bylo celkem slušné. Ale Biuli, to bude asi příliš velké sousto pro slánského Poláka. Jakub Jamrock je zkušeným matadorem, 34letý jezdec, který se dostával i na pomezí polské reprezentace, ale nikdy velkou díru do světa na mezinárodní scéně neudělal, ale v klubových soutěžích je brán jako velice spolehlivá postava a přesvědčili se o tom v minulosti i slánští a teď to vypadá, že by mohl dojet pro druhé místo a pro 4 body. Na prvním místě stále Biuli, na druhém místě Jamrock, 3. Milík, 4. Hajková. A tahle jízda se nám blíží ke svému závěru. Dan Biuli a jeho druhé vítězství v dnešním závodě markétu posouvá na 31 bodů a udržuje ji na první pozici v celkové klasifikaci. Na druhém místě Jakub Jamrock, 4 body pro slánské. Důležité 4 body, slánští se dostávají na 20. 1 bod Václav Milík, dohromady 23, slánští jsou tedy pouhé 3 body za Pardubicemi a bez bodu Hajková. Žarnovice zůstává na 27. Náskok markéty roste a podívejme se na opakované záběry. Tam bylo ohromně důležité, že Dan Biuli dokázal na té rovince, po tom, co vyjeli z první zatáčky, urvat to první místo. Bylo tam zahuštěné, byl tam Václav Milík, byl tam Jakub Jamrock, ale Dan Biuli... Je to jízda mládežnická, to znamená, že na startu tam uvidíme také Bruno Belana ze Slaného, pak je tam Anna Hajková, žarnovická juniorka, která si připsala zatím 1 bod, no a je tam také Jan Jeníček. Ano. Tolik tedy sestava téhleté 17. jízdy, po které už budou následovat jízdy, do nichž budou nasazovat manažeři jednotlivých týmů. Teď tedy, dá se říci, poslední jízda základního rozpisu. Pak už je to taková tak trošku nadstavba. Připraven start 17. jízdy, jejím hlavním favoritem je Adam Buba Bednář a právě teď vyrazil razantně dopředu a už v první zatáčce získává poměrně výrazný náskok před svými soupeři, ale to všechno je v souladu s očekáváním. Adam Buba Bednář je tedy na první pozici, ukazuje, co všechno se naučil v těch svých
18 letech. Jenom ještě doplním jednu změnu. Za Pardubice místo Jana Jeníčka jede David Hoffman, ale ten padá a ještě tam ale padá i Anna Hajková. Jenom jsem to nestačil doříct a máme tedy 2 jezdce na zemi. Zdálo se mi, že David Hoffman tím pádem trochu vyvedl z koncentrace Annu Hajkovou po tom, co jsme si byli téměř jistí tím, že Anna Hajková nastoupí, tak se pojede pouze ve 2. Jede tam ještě Bruno Belan. No a pak dělejte nějaké kalkulace, jak jsme se tady do nich pustili. Všechno je úplně jinak. Bednář Belan, start 17. jízdy a Bednář jde podle očekávání dopředu. Ale Bruno Belan také může ukázat to, jaký pokrok udělal v plochodrážním umění za poslední měsíce, i když teď ta jeho ztráta je velká. Chytil tam cejchu, jak se říká, a bylo vymalováno, bylo všechno vyřešeno. Bruno Belan sice v těch domácích závodech působil hodně sebejistým dojmem oproti některým minulým měsícům, ale teď proti Bednářovi nemá šanci. No, tohle je opravdu smutný pohled, vždy, když nejede kompletní sestava a přijdeme třeba i o nějaké souboje. Nejde jenom o to první místo, ale jde i ty souboje třeba i na 2., 3. i v tom 4. místě. Každopádně teď vidíme obrovskou díru mezi Adamem Bubou Bednářem a Brunem Belanem. S určitou, téměř s jistotou můžeme říct, že Markéta zapíše 3 body a jde na 34 bodů, což se teď dozvíme už oficiálně, protože Adam Buba Bednář projel cílem, takže to můžeme konstatovat jako hotovou věc. Bruno Belan, skvěle nabitá jízda číslo 18, na kterou se teď tedy ohromně těšíme. Minimálně uvidíme přetahovanou na těch prvních 2 pozicích, nebo očekáváme, ale neházejme ještě stranou Tima Lahtyho, protože to je další velice kvalitní závodník, který by mohl zatápět, ale já očekávám, že si o 3, respektive 2 body budou bojovat Dan Bewley a Martin Vaculík. No a slánčtí možná cítí šanci na 3. příčku. Lahty mu se přece jen v dnešním závodě tolik nevede. Jamrok dovezl Žolíka se 4 body. Ano. Takže teď je to na něm, aby pokračoval v tom slánském sestupu. Ale pozor, Timo Lahty odstartoval fantasticky. Tak kdeže všechny ty teorie jsou? No a za Lahtym je Jamrok a největší favorité téhle jízdy. Téhle jízdy jsou v tuto chvíli na 3. a 4. místě, ale ono se to všechno může změnit. Pozor, tam byly velké problémy, které měl Dan Bewley, ale ustál to. A dokonce už hned útočí na Martina Vaculíka. Bewley to zkoušel vnějškem, úplně u mantinelu, úplně u těch nafukovacích vaků a Bewley teď rázně zaútočil na Vaculíka, ale další 2 soupeře má poměrně daleko před sebou. Přeci jen ten nepovedený manévr z druhé zatáčky ho stál nějaké ty metry, ale Bewley přidává a tlačí se na Jamroga. Vepředu suverénně Lahty, na 2. místě Jamrok, 3. Bewley. Nechce to tak nechat a znovu zkouší ten vnějšek, jenže Jamrok je připraven. Jamrok drží dobrou stopu. Bewley ale teď nabere rychlost v tom výjezdu. A znovu je tu útok. Znovu útok, poslední zatáčka, poslední desítky metrů. Vepředu Lahty a na 2. místě kdo? Bewley! No tak. Fantastický závěr Dana Bewleyho, který dojel pro 2 body. Markéta tedy může jásat, má 36 bodů. Ale pojďme po pořadě, jasná záležitost. Markéta Praha si připíše 4 velké body do celkové klasifikace. Vašku, oproti Pardubicím se tedy dnes rozhodlo ještě o jízdu dříve, protože v Pardubicích se rozhodlo v 19. Zajímavé. Zajímavý by mě ten mechanismus, jakým se k tomu všemu dospělo v depu. To se možná dozvíme později. Teď je tu start 19. jízdy. Kvěch, Vojdilo, Milík, Laguta. A Laguta i na náhradním stroji jde dopředu před Jana Kvěcha, ale ten se nechce dát. Ale Laguta je přeci jenom úspěšnější na té protější rovince. Laguta, Kvěch, na 3. místě je slánský Vojdilo a na 4. Václav Milík. Tak Artem Laguta teď ukazuje svoje kvality a vypadá to, že by to možná odjel i na kole tuhle tu jízdu, když to přeženeme
a použijeme nadsázku. Laguta tedy znovu ukazuje svoje kvality. Vypadá to, že Žarnovica tímhletím výsledkem 19. jízdy odráží nápor Pardubice Slaného. Ano, vypadá to tak, že Artem Laguta, pokud nenastane nic nepředvídatelného, tak si i s náhradním strojem dojede pro první místo a Žarnovice zapíše bod 30. celkem. Na druhém místě Jan Kvěch, za ním mu dýchá ještě na záda Patrik Vojdilo, ovšem už se mu nepovedlo se dostat přes Jana Kvěcha, no a Václav Milík bodů 0. No a máme další jistotu. Předpovídat, co nás čeká teď, protože jsme tady viděli dnes mnoho změn zpětně vyhodnocených. Viděli jsme tady teď tedy věc, která se asi opravdu dá říct, že se nevídá vůbec často. No a člověk se učí každým závodem. Učí. Říkal to dnes Honza Kvěch na tiskové konferenci před tímhletím extraligovým podnikem, že v skutku každý závod je pro něj velkým ponaučením, no a my se o tom teď přesvědčujeme v plné míře. Je tu poslední jízda, tedy 20. jízda. A tam Ještě by teoreticky mohlo dojít na rozjezd o 3. místo, ale to si počkejme, jak to všechno bude. No a ty už máš slovo na to, aby si seznámil diváky s tím, jak tam bude postavení na startu. Ano, postavení bude, že s bílou přilbou, s bílou helmou pojede Jason Doyle, který měl hlavně ten dnešní začátek skvělý a bude tedy favoritem této jízdy. Vedle něho bude stát Daniel Klíma za pražskou marketu, která už je jistě vítězem. Stejně tak už ví Jason Doyle, že pojede, nebo že už se nemůže stát, že by Žarnovice skončila hůře než druhá. Každopádně s modrým povlakem pojede ještě Robert Chměl, no a naopak v závěru skvěle jedoucí, nebo dnes celý den, ale v tom závěru to potvrdil Andrzej Slebeděvs. Ten je tím druhým hlavním zájemcem o vítězství v této jízdě, která začne právě teď. Andrzej Slebeděvs odstartoval z té venkovní dráhy, možná ne úplně výhodné v dnešním závodě, ale vypadá to, že se tam prosmíkne na druhé místo a to je v tuto chvíli důležité pro Pardubice. Každopádně na prvním místě jede Jason Doyle a ten bude muset odrážet útoky Andřejse Lebeděvse, který se snaží každým metrem se dotáhnout na Jasona Doylea, tohohle několikanásobného vítěze zlaté přilby. Pozor, teď to vypadá, že se Andrzej Slebeděvs dostane na první místo, nebo tam bude zpátky Jason Doyle. Ne, Andrzej Slebeděvs je v tuto chvíli v jízdě číslo 20 na prvním místě, za ním Jason Doyle třetí, Robert Chměl a na čtvrtém místě Daniel Klíma. To už ale jestli budou najíždět do posledního kola dnešního dne. A Andrzej Slebeděvs stále hlídá svoji první příčku a potvrzuje opravdu dnes skvělou formu, protože si v této jízdě, teď už to řeknu, dojede pro 3 body, pro první místo. Na druhém místě bude Jason Doyle, na třetím místě Robert Chměl a čtvrtý Daniel Klíma. Můžeme počítat, můžeme sčítat, můžeme kalkulovat. Speedway Club Žarnovica a Zlatá přilba Pardubice. Tyhle ty 3 týmy všechny mají po 6 bodech. Slánští jsou na bodech 2. Takhle to tedy vypadá a je tedy zaděláno na velké drama do zbylých podniků téhleté sezóny, podniků, které se pojedou v září a v říjnu. V září se pojede ve Slaném a v říjnu se to všechno uzavře v Žarnovici, kde samozřejmě domácí budou určitě chtít udělat všechno pro to, aby dosáhli na ten už dnes několikrát zmiňovaný zlatý hat-trick z československé extraligy. Ano, je to tak, my ale ještě nekončíme, protože nás čeká ještě vyhlášení těch 3 nejlepších týmů z dnešního dne. Mezi